Ahoj děti, probíráme stranu č1 a pouštíme se do prvního cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání na hlas. Výborně, stojí zde napsáno opakuj. Takže nejdříve po mně budete opakovat básničku k písmenu č, ale můžeme se rozdělit na dvě skupiny. Kdo chce opakovat, bude opakovat, ale kdo si troufá se mnou již číst, bude se mnou číst, ale pozor, vždycky na konci řádku necháme chvíli prostor na opakování. Tak jdeme na to. Jste rozhodnutí, do které skupiny se dát? Výborně. Čteme. Čáp kráčí popoli. Těší se, co uloví. Čápe, chceš-li žabičku, čekej tam u rybníčku. Výborně. Seznámení s básničkou máme za sebou. Nyní vás poprosím, abyste přerušili video a v celé básničce vyhledali velké a malé č. Prosím, dejte se do práce, ale vraťte se. Máte. Vyhledáno. Tak si to porovnáme. Tak čáp na začátku věty je velké, č kráčí, tady je další, č popolit, N -n -n, tady nic není, těžší, no tady hádček sice je ještě tady, ale ani jedno není č, se co uloví, N -n, tak druhý řádek je bez č, čápe, tady je č, Chceš-li žabičku? Tady je, žabičku. Čekej tam u rybníčku. Tady je č. Tak, já jsem našel dvě a dvě a dvě. Šest č. Vy? Taky? Výborně. Takže ještě jednou budeme opakovat básničku čáp kráčí po poli. Těší se, co uloví. Čápe, chceš-li žabičku? Čekej tam u rybníčku. Tak. A nyní to zkusíme jen podle obrázku. Tak pojďme všichni na to. Čáp kráčí po poli. Těší se, co uloví. Čápe, chceš li žabičku? Čekej tam u rybníčku. No a vy nečekejte na nic? Přerušte video a řekněte básničku z paměti. Když se vám to povede, tak se vraťte, porovnáme. Tak a ještě jednou, všichni dohromady. Čáp kráčí po poli. Těší se, co uloví. Čápe, chceš li žabičku? Čekej tam u rybníčku. Výborně. A vy jste se naučili básničku k písmenu Č.